Ahoj. Všechno v pořádku? Jo, jen ve dveřích je taková menší parciální negace totální kontinuity materiálu. Mhm. Adélo! Navštivte Týden vědy a techniky. Nikdy nevíte, kdy se vám získané vědomosti budou hodit. Takže dobrý den. Já vás tady chci přivítat jménem Akademie věd České republiky na Týdnu vědy a techniky. A přišli jste na přednášku paní magistry Vlasty Mádlové, která je z Masarykova ústavu a archivu Akademie věd České republiky, a pana Václava Smrčka, pana doktora, pana profesora z první lékařské fakulty Univerzity Karlovy. A přednáška bude o počátcích české plastické chirurgie a o Františkovi Burianovi. Poprosím vás, abyste si vypli své mobilní telefony, aby tady nerušilo přednášku. A v průběhu přednášky tady bude okolovat kniha, tak se do ní podívejte. Pokud budete mít nějaké otázky, tak potom na závěr. Tak já předávám slovo paní doktorce. Děkuji vám za úvod. František Burian se narodil 17. září roku 1881 v Praze na Malé Straně ve služebnickém křídle Nostického paláce na Kampě. Jeho tatínek, rovněž František, zde byl komorníkem a zemřel, když bylo Františkovi 18 let. Burian nejprve studoval na gymnáziu v Praze na Malé Straně a od podzimu roku 1900 na Lékařské fakultě Pražské univerzity. Už na gymnáziu a poté i v prvních letech vysokoškolských studií se musel živit kondicemi. Finanční situace rodiny totiž nebyla po smrti tatínka nijak valná. Od února roku 1903 pak dostával pražské medicínské stipendium ve výši 400 korun ročně. Od čtvrtého ročníku studia začal pracovat jako demonstrátor Ústavu patologické anatomie Jaroslava Hlavy, průkopníka naší bakteriologie a zakladatele české patologické anatomie a poté bakteriologické laboratoři Ivana Honla. Demonstrátorem Hlavova ústavu zůstal Burian ještě krátce po promoci, a to do doby, než se stal asistentem. Zde se také seznámil se studentkou Anou Lankašovou, s níž se v roce 1910 oženil. Jeho manželka, tedy předtím ještě ne, promovala v roce 1907 a byla rovněž lékařkou gynekoložkou. V dubnu 1908 přešel Burian na chirurgickou kliniku Otakara Kukuly, jednoho ze zakladatelů české chirurgie. Působil zde nejprve ve funkci demonstrátora a později bezplatného asistenta. Jak vzpomínal v úvodu své knihy Plastická chirurgie, vydané v roce 1961, setkal se s plastickými operacemi poprvé právě na klinice Otakara Kukuly. V roce 1912 vypukla první balkánská válka. Byla střetem mezi Srbskem, Černou horou, Bulharskem a Řeckem na jedné straně a Tureckem na straně druhé. Z iniciativy Slovanského klubu byly organizovány sbírky, které měly financovat náklady českých pomocných lékařských výprav. Celkem bylo vypraveno 5 lékařských expedic z 13 vagóny lékařských potřeb. Celou českou pomocnou lékařskou akci vedl Otakar Kukula. Jeho postavení v chirurgické obci a znalosti válečné zdravotnické služby jej přímo předurčili stát v čele takové akce. František Burian odjel do balkánské války 28. října roku 1912 jako asistent expedice Stanislava Tobiáška, našeho vynikajícího ortopeda. Jejich expedice byla vypravena na urgenci z Bělehradu během jediného dne. Tobiášek zřídil v Bělehradě rozsáhlou nemocnici v místnostech vojenské akademie. Burian své zážitky z prvého týdne v Bělehradě popsal. Přijel jsem s výpravou docenta Tobiáška v noci 29. října. S divnými pocity, naplnění tesným očekáváním, jsme výjížděli do velkého nádraží Bělehradského. Dozvěděli jsme se, že nám přidělena zde v Bělehradě nemocnice, zřízená ve vojenské akademii, k níž náleží krásné sanatorium, úplně nové, s dokonale zařízeným sálem. Jaké však bylo druhý den naše překvapení, když jsme svoji nemocnici přejímali. Byl to lazaret ve vyprázdněné vojenské akademii a v něm na 400 raněných rozložených ve 13 velkých sálech.
A sanatorium, nalézající se přes ulici, je sice krásné, moderní, ale není v něm jediného nástroje. Veliká většina, možno říci 90% našich raněných jsou zranění lehkého rázu. Střelné rány puškami malokalibernými, pronikající měkkými částmi. Průběh jejich jest ideální, o čež má zajisté zásluhu výtečné ošetření, kterého se zraněným dostalo přímo na bojišti. Okolí rány je vždy oholeno, rána kryta aseptickým obvazem. V málo případech nastalo i tu hnisání a flegmóny, vyžadující operativního léčení. Mnozí ranění totiž přes veškeré zákazy okazují rány svým příbuzným, ještě navštěvují. Daleko těžšího rázu jsou rány způsobené arnautskými puškami velkého kalibru, jejichž projektil z měkkého oleva se deformuje a roztrhává tkáň ve velkém rozsahu. Zvláště na výstřelu je vytržena celá masa, takže má výstřel tvar širokého kráteru. Úplně takovou úlkou utržený prst není žádnou zvláštností. Velmi hojně těchto zranění vyskytuje se na loktilové ruky, což zranění vysvětlují tím, že zranění stalo se při střelbě v kryté pozici, kdy pouze levý loket vyčníval a star se terčem znamenitě střílejících arnautů. Rány šrapnelem a granátem jsou méně časty, protože jejich oběti většinou na místě nebo krátkou dobu po zranění zmírají. Později manželce o každodennosti svého života v Bělehradě napsal. A nyní jak já tu žiju? Bydlím nyní v jiném pokoji, kde štěnice nejsou. V 8 hodin snídám a pak jdu do nemocnice. Převazujeme nebo operujeme menší věci obyčejně až dopoledne. S tím operováním je tu potíž. Sanatorium je báječně moderně zařízeno, ale bylo kvůli válce narychlo dokončováno. Instalace není vyzkoušena, co chvíli selže topení. Moc tu překážejí také ty slečny a dámy z lepších rodin, které u všeho chtějí býti a často překážejí. Zase se musí uznat jejich veliká obětavost, s jakou ty nemocné ošetřují. Ta, co je na sále, rozená Ruska, je výborně versírovaná ve sterilizaci, ale je až příliš horlivá. Když během operace odložím nástroj, než se obrátím, už je pryč a dá ho hned převařit. Jinak tu máme mnoho co bojovat s indolencí lidí, zejména služebných. Dáš rozkaz a on klidně zůstane stát, nebo jde a rozkazu vůbec nevyřídí. Jde do lékárny s receptem na nutnou věc. Marně na ni čekáš. Zpočátku mě to hrozně rozčilovalo, ale teď jsem tomu přivykl a honím je obyčejně až na místo. Operace, co tu děláme, vlastně ani toho jména nezasluhují. Jsou to incize flegmon, jsem tam extrakce projektilů a největší, co jsem dělal, byla taková konzervativní trepanace u prolapsu mozku. Ostatek je převazování zanedbaných ran a fraktur způsobených projektily. 3 případy jsme dosud měli tyfu, mezi čerstvě transportovanými, 2 erysipely a 1 tetanus s úmrtím. Ostatek jsou většinou lehce ranění, následkem čehož jsou výborné nálady. Například si často tancují na pokojích, kolo, docela v košilích a v podvlékačkách, přičemž jim jeden duje na píšťalu. Důstojníci rádi vypravují o bitvě u Kumanova, kdežto vojáci spíše méně mluví. Mimo Rumuny, kteří si působí lehké zranění, aby mohli jít z boje, všichni ostatní chtějí zpět do linie. Taková je tedy naše činnost, zabere tolik času, že se nemůžeme nikam podívat. Ptáš se, jak se stravuju? To právě jsem ti chtěl včera vypsat, když mě přišel Janu vystřídat. Ze začátku jsme jedli tak po různých restauracích. Tolik musím říci, že mi to válně nechutnalo. Teď jíme v nemocnici společně s tou ruskou doktorkou, jež tam zůstala, kdežto ostatní 2, kteří tam byli před námi, odešli jinam. Není mi to válně příjemno, protože se vždycky dlouho jí. Pomalu servírují jídla na stůl, posluhuje nás rezervní voják. Jedl jsem tam již dřív jednou, ale viděl jsem, jak nese polévku v podnose před dvůr a palec v ní má namočen. To prý ho teď odnaučili a tak jsem se tam vrátil. V lednu roku 1913 byl František Burian delegován českým pomocným sborem jako vedoucí české chirurgické skupiny k bulharské armádě v Sofii, přestože se krátce předtím vrátil z Bělehradu. Zdravotnickou situaci v Bulharsku v lednu 1913 popsal. V době, kdy jsem nastoupil, byl tu nedostatek pracovních sil, protože většina cizích lékařských misí z Bulharska odjela, aniž se starala o to, jaké nepříjemnosti tím způsobí vojenské sanitní správě, která při jejich příchodu byla nucena jim vykázat nejlepší působiště v hlavním městě, zatímco bulharští chirurgové byli většinou vázáni službou v polních nemocnicích. Burian byl přesvědčen, že v Bulharsku zůstane jen krátkou dobu, protože se všeobecně předpokládalo, že příměří uzavřené s Turky se promění v konečný mír.
Nakonec zůstal v Sofii až do konce září 1913, tedy do konce druhé balkánské války, a řídil velkou vojenskou nemocnici, umístěnou v krásné budově vojenské akademie na návrší za městem. Byly tu velké sály pro nemocné, elektřina a kanalizace. Česká mise byla pražským pomocným sborem dobře zásobena obvazovým materiálem, nástroji, léky, prádlem pro nemocné i potravinami, brzy dostali i rentgen a doplnili chirurgické vybavení. Buriana následovala na Balkán také jeho manželka Anna. Nemocní byli přijímáni na oddělení českých misí tak, jak je přivezli transporty. Počet raněných v transportu závisel na právě probíhajících válečných událostech. Burianova manželka psala domů. Ranění, kteří přijíždějí, jsou většinou v ohromných kilogramových sádrových obvazech. Ti, kteří přijeli před týdnem, leželi předtím někde v nějaké turecké džamii, kde bylo vlhko a plno myší, a jednou jsme našli mrtvou pod obvazem. Fáče jsou po několikadenní ceste prosáklé hnisem. Problémem bulharského vojenského zdravotnictví byl totiž zejména postup při zajištění první pomoci na bojišti. Burian, který se jako lékař zúčastnil obou balkánských válek, nejprve v Srbsku a poté v Bulharsku, viděl rozdíly v ošetřování zraněných a jejich výsledky. V Srbsku bylo každé mytí, sondování, tamponování ran, odstraňování krve nebo třísek kostí z ran, stejně jako dotýkání se rány prstem, zakázáno. Každý srbský voják měl u sebe balíček pro první pomoc aseptickým obvazem, jak tady vidíte na obrázku. První pomoc u ran způsobených projektilem malého kalibru měla totiž jednu zdánlivě jednoduchou, ale zásadní podmínku zdaru. Nedotýkat se rány. Rána zůstala aseptická, pokud nebyla infikována zevně. Proto bylo téměř lépe malou ránu vůbec neošetřit, než ji ošetřit špatně a přímo infikovat. V Bulharsku se však v té době rány často na bitevním poli obvazovaly kozí srstí. To vedlo k maceraci a infekci kůže. Bulharská carevna na nátlak osvícených lékařů posléze ale tyto manipulace zakázala a hrozila těžkými tresty těm, kteří by ji neuposlechli. Takže potom také měli ten balíček, který vidíte na obrázku. Teprve potom se poměry v bulharském vojsku zlepšily. Jarní období roku 1913 popsal Burian mimo jiné slovy. Druhá fáze turecké války byla provázena nepříznivými podmínkami přírodními, kterými trpěli zejména vojáci při obléhání Odrinu. V zákopech naplněných sněhem a ledovou vodou utrpěla spousta vojáků těžké omrzliny a také poranění byla neobyčejně těžká, způsobená z velké části pevnostní dělostřelbou. Oddělení se rychle naplnilo, byli jsme stále v intenzivní práci. Již zde začal František Burian provádět první plastické operace při nápravném léčení válečných poškozenců a byl za svou činnost vyznamenán srbským řádem svatého Sávy a bulharským řádem za občanské zásluhy, gražďanská zásluha. Tady vidíte ukázku ze souboru chorobopisů z balkánských válek, které se zachovaly a jsou částečně uloženy v našem archivu a pak také u rodiny Burianovy. A tady je potom jsou řády udělené Burianovi. Po návratu z balkánských válek zahájil František Burian soukromou praxi jako odborný lékař chirurgie. Za necelý rok byl však povolán do další války, mnohem drastičtější než předchozí. V srpnu roku 1914 byl povolán k vojsku. 1,5 roku působil jako šéf chirurg záložní nemocnice číslo 2 v Praze Rudolfínu. Chirurgické oddělení vedl do konce roku 1915. Stále experimentoval a vymýšlel nové způsoby léčby. V roce 1916 v rámci pojednání o střelných zlomeninách navrhl extenční přístroj na léčení střelných zlomenin rádia. Téhož roku v květnu byl přeložen jako šéf lékař chirurgického oddělení k posádkové nemocnici do Temešváru v tehdejších Uhrách. 18. června roku 1916 psal domů. Mám teď mnoho práce, která mě celé zaujímá. Přišly velké transporty z Bukoviny, u nás se to prosívá, těžší zůstávají, lehčí se posílají dále. Museli jsme se rozšířit na úkor jiných oddělení, 3 lékaři a 1 medic.
Dnes v neděli jsem pracoval od 4 hodin do 7 hodin večer s 2 hodinami přestávky v poledne. Rychle mi to zhotovují všechny pomůcky, takže svoji metodu budu moci provádět. Personál dá ještě mnoho práce. Je vidět, že chirurga ani ještě neviděli. Kolegové jsou ochotní, takže to snad půjde. Včera jsem se nastěhoval konečně do nemocnice. Mám 2 pokojíky a před každým je předsíňka do chodby. František Burian zde tedy pokračuje ve svém způsobu léčení zlomenin pomocí extenčních přístrojů, které mu zhotovují ve zdejší truhlářské dílně. Svůj denní program popisuje v dopisech manželce takto. Ráno obyčejně operuji do 10 až 11 hodin, pak převazy, revize, průměrně 40 denně. Přírůstky, průměrně 10 denně, když mezi tím není žádný velký transport. Několik důstojníků, průměrně 15 mužů denně k posudku. Práce dost. Ráno vstávám v 6.30, v 7.15 bývám již na snídani, v 7.45 začnu pracovat až do 12.15, pak k obědu, který čím dál, tím méně uspokojuje a sytí. Pak sedím hodinu v kavárně, čemuž nemohu odvyknout, až skoro nemají nic ke čtení. Pak jdu domů a ve 3 už zase pracuji, do 7 či do 8, pak si nechám uvařit vejce a jdu to zapít buď do kavárny, nebo do plzeňské a trochu na procházku a domů. Za několik dní navázal. Poslední dopis jsem musel přerušit, protože se mi nahrnulo náhle ohromně práce. Prostě tu zastavil neohlášený vlak a začal vykládat raněné, které přivezl přímo z bojiště. Na nic jsme nebyli připraveni. První den jsem pracoval od 8 do 12 a od 2 do 10 večer. Včera a dnes do 8. Nohy se mi jen třesou. Zatím 2 zemřeli. Dnes jsem se vším hotov. O sobě jsem ti toho tuším napsal hodně. Právě to, co toto píši, chystám si večeři, brambory na loupačku s máslem, je 8 hodin večer. Operoval jsem teď večer krvácení, bodná rána do stehna. Asi i vena femoralis proťata. Pak mi dělá starost ten praporčík, koleno, dnes má zas 39. Retenci nemohu nalézt. Začínám uvažovat o amputaci a jsem v té nejkrajnější situaci. Nohu bych přece jen ještě nerad obětoval a vidím, že všichni okolo už pochybují. Na počátku roku 1917 se František Burial stal konciliárním chirurgem 7. armádního sboru, zřídil stanici zlomenin a první stanici pro rekonstrukční plastickou chirurgii, která byla po skončení války přestěhována do Prahy a položila základ pozdějšímu ústavu a klinice plastické chirurgie a tím vlastně celé plastické chirurgii vůbec. Zkušenosti z první světové války vedly k netušenému rozvoji plastické chirurgie a požadavku specializace. Až do první světové války bylo možno mluvit i o jednotlivých plastických výkonech vynikajících chirurgů. Teprve první světová válka vytvořila plastickou chirurgii jako zvláštní obor. Z fronty se vraceli vojáci s tvářemi znetvořenými ranami. Obor, který měl tyto válečné škody napravit, byl zcela novým. A František Burian v něm byl samoukem. Při své práci musel uplatňovat vlastní kombinační schopnost. Po skončení války byl František Burian přidělen jako vedoucí chirurg do posádkové nemocnice číslo 2 na Hradčanech, kde zřídil stanici plastické chirurgie. Po rozkladu rakouské monarchie podařilo se mi soustředit poraněné, kteří byli v různých stádiích plastické rekonstrukce a byli příslušníky zemí, ze kterých vznikla Československá republika, a transportovat je zvláštním vlakem velmi dobrodružnou poutí, která trvala týden, úplně dezorganizovanými kraji Maďarska a Slovenska do Prahy. Vojenská správa Nové Československé republiky umístila název filiálce posádkové nemocnice na Hradčanech, kde bylo jen velmi primitivní chirurgické zázemí. Trvalo skoro 2 roky, než bylo zařízeno odpovídající operační oddělení. V posádkové nemocnici na Hradčanech pracoval František Burian až do června roku 1924, kdy byli váleční poškozenci předáni do sociální péče. Po celou dobu se snažil prosadit rekonstrukci nemocnice. Z jeho rukopisných poznámek se tak dozvídáme, že zde nebylo v té době elektrické osvětlení a rentgenův přístroj, který Burian požadoval, ležel několik týdnů ladem, aniž byl připojen. Problematické bylo i umístění koupelny ve dvoře. V roce 1921 zde provedl František Burian první plastický uzávěr defektu po resekci horní čelisti pro nádor.
Tato operace zůstala dlouho ve světové literatuře jedinečnou. Již v roce 1923 použil poprvé kůži v celé tloušťce, takzvané kožní vložce, která daleko převyšovala svými vlastnostmi dosud používanou vložku epitelovou. Tohoto principu použil František Burian nejen na víčkách, očnici, ale i k plastice vaginy, kde se kožní transplantát v plné tloušťce uplatnil jako nejlepší způsob ze dříve používaných vaginálních plastik. Právě v tomto období František Burian vědomě první používal vlivu transplantátu k uspíšení hojivých procesů na granulační ploše. Operovaní váleční poškozenci v různých stádiích léčby a konečné výsledky u nich dosažené byly prezentovány na schůzích Spolku českých lékařů a na sjezdech chirurgicko-gynekologické společnosti. Tím vešly v širší známost mezi lékaři a možnosti plastické a rekonstruktivní chirurgie, která se postupně začala výrazně rozšiřovat o civilní pacienty, stížené vadami a deformacemi po různých úrazech nebo chorobách. Tady je právě na ukázku jedna z těch prezentací Burianových u válečného poškozence. Tady vidíte, že to je váleční invalida, který byl zraněný v roce 1916. Burian ji začal léčit v roce 1922. Ta léčba trvala více než rok a 1,5 roku, jak vidíte, na konci toho cyklu těch plastických operací, když byl člověk, který se mohl navrátit vlastně poměrně plnohodnotně zpátky do společnosti. Na vyzvání Rudolfa Jedličky podal Burian Ministerstvu veřejného zdravotnictví návrh na zřízení Ústavu plastické chirurgie. Ten byl za podpory ministerstva skutečně zřízen na konci listopadu roku 1921 při sanatoriu Československého červeného kříže v Praze. Zemská politická správa povolila ústav na konci února 1923. Část pacientů se Burian proto mohl vystěhovat z vojenské nemocnice na Hradčanech. František Burian se v roce 1925 nacházel ve zvláštní situaci. Dokázal zavést a udržet nový chirurgický obor, měl pro něj oficiálně zřízenou instituci, ale chyběla mu vlastní střecha nad hlavou. V rozhodné chvíli tak zasáhl Rudolf Jedlička, který nabídl, aby se Burianův ústav stal jako zvláštní léčebné oddělení součástí Zemského spolku pro léčbu a výchovu mrzáků v Čechách. Tímto zařízením byl Jedličkův ústav pro zmrzačelé v Praze. Pacienty byly především dospělé osoby s defekty v oblasti obličeje, v důsledku různých chorob, včetně nádorů, kožní tuberkulózy, dále z následky úrazů pracovních, dopravních. A pořád ještě přicházeli pacienti s komplikacemi po válečných zraněních. Další část klientely tvořili pacienti s vrozenými vadami obličeje, což byly hlavně děti s rozštěpovými vadami. Další velkou skupinou pacientů, dospělých i dětských, byli ti, kteří měli defekty na končetinách a trupu. U nich se nejčastěji jednalo o vrozené vady či úrazy rukou. Řešily se zde proto například náhrady palce a úpravy amputačních pahýlů. V Jedličkově ústavu otevřel František Burian pravděpodobně první ústav plastické chirurgie na světě. Po 5 letech provozu v roce 1932 získalo pracoviště plastické chirurgie v Jedličkově ústavu jako jedno z prvních na světě status samostatné kliniky. Mezi dětskými pacienty výrazně převažovali pacienti s vrozenými vadami, zejména s rozštěpy rtu a patra. Zprvu to byly hlavně starší děti a dospělí, kteří měli různé těžké deformace po nezdařených pokusech prvních operací, provedených lékaři, kteří neměli v této chirurgii dostatek vědomostí. Brzy však začal Burian provádět primární operace novorozených dětí s rozštěpy, které se tehdy staly počátkem jeho dlouhodobého zájmu v oblasti vrozených vad. Vzhledem k nedostatku prostoru neměl Burian možnost umístit všechny malé děti v Jedličkově ústavu a zajistit zde jejich ošetřování. Kojenci a mladší děti byli proto umístěni nejprve v porodnici ochrany matek a dětí na Štvanici, později v nemocnici ochrany matek a dětí v Krči, kam Burian jednou týdně dojížděl. O velké mezinárodní prestiži Burianova ústavu svědčila řada návštěv lékařů z nejrůznějších zemí. Někteří zde delší dobu studovali a mnozí se opětovně vraceli. Pracovala tu také řada zahraničních stážistů. V polovině 30. let Burian na žádost francouzské společnosti pro plastickou chirurgii zorganizoval první dva zahraniční kurzy plastické chirurgie na světě. V Jedličkově ústavu měl
Ústav plastické chirurgie 36 lůžek a setrval tam až do října roku 1937. Protože počet nemocných, kteří se hlásili do léčení, stoupal, zařízení v Jedličkově ústavu dál nestačilo. Bylo prováděno na 1000 operací ročně. Z tohoto důvodu umístilo Ministerstvo zdravotnictví v říjnu roku 1937 Ústav plastické chirurgie ve státní nemocnici na Vinohradech jako nové oddělení této nemocnice. Během této doby se Burian v roce 1929 habilitoval z patologie a terapie nemocí chirurgických. V roku 1937 byl jmenován mimořádným profesorem estetické chirurgie. Ono v té době nebylo také jednoduché prosadit s tím, že by se mohl habilitovat nebo stát profesorem plastické chirurgie, protože bylo obtížné prosadit obor plastické chirurgie jako obor vědecký. Přeměnou soukromého ústavu plastické chirurgie na oddělení státní nemocnice se František Burian stal slovním přednostou tohoto oddělení. V roce 1948 byl Ústav plastické chirurgie přeměněn na Kliniku plastické chirurgie Univerzity Karlovy a Burian, který byl v tomto roce jmenován prvním řádným profesorem plastické chirurgie Univerzity Karlovy, zde i nadále působil jako přednosta. O velkém rozmachu plastické chirurgie v Československu, jejímž byl Burian zakladatelem a o jejíž obrovský rozboj se zasloužil, svědčilo i postupné zakládání dalších ústavů v Brně, Bratislavě, Košicích, Plzni, Třinci a Vysokém nad Jizerou jeho spolupracovníky a žáky. V roce 1953 dosáhl Burian zřízení popáleninové stanice v Praze v budově bývalého Borůvkova sanatoria v Legerově ulici. O rok později byla popáleninová stanice zřízena také v Ostravě. Práce těchto stanic přivedla léčení popálenin v Československu na světovou úroveň a byla zahraničím vysoce ceněna. Po 5 desetiletí své práce se František Burian zabýval vědecky i prakticky postupně všemi oblastmi plastické chirurgie. Osou a těžištěm jeho mnohostranného zájmu a činnosti jako plastického chirurga se postupně staly vrozené rozštěpové vady obličeje. Již od roku 1946 navrhoval registraci vrozených vad, která se měla stát prvním krokem ke zkoumání jejich možné prevence. K prvním registracím došlo v roce 1956. Od roku 1965 se stala registrace vrozených vad jednou ze speciálních zdravotních statistik. Od této chvíle byla zasílána hlášení o dítěti s vrozenou vadou na tzv. Združených děrných štítcích na Ministerstvo zdravotnictví. V roce 1955 byl František Burian zvolen akademikem a o rok později byla v rámci Československé akademie věd zřízena laboratoř plastické chirurgie, kterou vedl až do své smrti. Jejími dvěma stěžejními úkoly se staly výzkum a využití alotransplantace kůže při léčbě těžkých popálenin a její odezvy, jak imunologické, tak klinické, v organismu příjemců a studium etiologie a prevence vrozených vad se zaměřením na rozštěp patra. Laboratoř tak navázala na mnohaletou práci kliniky plastické chirurgie. V rámci výzkumu prevence vrozených vad kladl Burian velký důraz na propagaci plánovaného rodičovství a ochranu těhotné ženy zejména v prvních 3 měsících těhotenství za regulaci výživy a komplexního přívodu vitaminů. Pro systemizaci léčby vrozených vad hrál důležitou roli výzkum druhotných znaků deformací čelistí. Laboratoř proto na základě svého výzkumu vypracovala jejich schéma, které se stalo základem dotazníků, posléze přepisovaných na děrné štítky a zaměřených na zjištění frekvence výskytu ukazatelů u dědičnosti a působení prostředí. Pro rostoucí zájem odborníků z jiných oborů byl dotazník původně vypracovaný pouze pro rozštěpy, vypracován i pro další vrozené vady končetin, sluchových orgánů, pohlavních orgánů a dalších. Tento široce založený dotazník byl náročný na čas, sloužil proto pouze pro výzkumné účely. Exempláře dotazníků přeložené do angličtiny byly zasílány i do zahraničí. Za svou práci byl František Burian oceněn řadou vyznamenání a medailí, mimo jiné řádem republiky, stříbrnou plaketou ČSAV za zásluhy o vědu a lidstvo, či Gillesovou zlatou medailí Asociace britských plastických chirurgů. Byl členem mnoha československých i zahraničních vědeckých a lékařských institucí. Vychoval řadu výborných plastických chirurgů, kteří pokračovali v jeho stopách, a jeho zásluhou je plastická chirurgie i v současné době v České republice na světové úrovni. A děkuji vám za pozornost a předala bych slovo ještě svému kolegovi. Já bych vám tady poslal nejdříve, když jsem tady s
Nejste vůbec slyšet. A já si myslím, že překřičí to. Ne, to si myslím, že nepřekřičí to. Ne. Takže chtěl bych tady říct vlastně význam celého toho působení Františka Buriana, proč vlastně si tady o něm mluvíme a proč si mluvíme o jeho působení válečném. On byl 6 let válečným chirurgem, 2 roky v balkánských válkách a 4 roky jako v první světové válce. Vemte si, že jak se třeba v 17. století řešili těžká poranění, jedině amputací. Ten voják, aby přežil, tak se musela ta končetina amputovat. My si tady mluvíme o balkánských válkách. Prosím? Jo. Jestli byste tam mohla dát ty chorobopisy z těch balkánských válek. Tam vidíte jednu zajímavou věc. Já to řeknu, budu tady říkat vlastně v poznámkách k tomu, co říkala kolegyně, protože vám tady předala celý přehled toho jeho působení, jeho života. Ještě dál. Ještě, prosím. Vidíte tady obličeje, které opravdu tak existovaly, jako by to byla fotografie. Protože on celou dobu práce do odpoledne, do večera strávil na tom operačním sále nebo při těch převazech a pak přišel a zakresloval si rentgeny, zakresloval si ty poranění, ale on ty lidi měl v paměti, celý ten obličej, takže tady vidíte přesně obličej těch lidí, jak vypadali. To je ten jako veliký taky vliv. Jen potom dále, jestli byste ukázala ta poranění, tady bych prosil zastavit zpátky. Co tady vidíte? Poranění, které jde od krku až po paži. To bylo charakter balkánských válek. Čili poranění, které malokaliberní, které bylo způsobeno ráží vlastně těch kulí, které jste tam viděli, a teďka záviselo, jak ten projektil byl, když byl měl zahnutou špičku oblou, tak ten dovedl proletět celým tělem od toho krku až po sem po tu paži, nebo proletěl břichem. A vlastně toho pacienta sice zdevastoval, ale nezabil. Mezi tou odbornou společností těch chirurgů na těch frontách se říkalo, že šlo o humánní střely. Ono nic není humánního ve válce, ale protože ta střela proletěla. Kolegyně tady říkala, že muselo se k tomu přistupovat jedině tak, že tak, jak to dělali ty Srbové, na začátku a na konci toho poranění dali ten aseptický obvaz. Jestliže se tam k tomu začalo sondovat a dala se ta kozí srst, jako to dělali Bulhaři, tak ten nemocný zemřel. Teďka další je věc, že čili to byla pušková poranění, která měla tento charakter. To se zdálo vlastně těm strategům už vlastně v první světové válce málo agresivní a proto se vrátilo vlastně v první světové válce k agresivním dělostřeleckým poraněním, které bylo v balkánských válek jenom 25%, ale v první světové válce už 75%. Ta válka se tam stala trojrozměrná, letadla, tanky, potom kulomety, ty zátarasy, zákopy, každá ta fronta měla jiný charakter poranění. To, co bylo v těch zákopových válkách, tak tam byly hlavně poranění obličeje. Totéž potom třeba při té bitvě, které byly v Alpách,
Tam byla hlavně poranění obličeje. Proto se po druhé světové válce ve Francii vyvinula plastická chirurgie obličeje, protože ty lékaři tam měli zkušenosti s tím. A dále, protože tam byla poranění čelistní, které Angličané využili potom k poraněním čelistním. A přínos Buriena tam byl v té rekonstrukci, protože on vlastně nezávisle s Gillesem v Anglii a s Filatovem v Rusku začali používat válcový laloch. Laloch, který byl schopen se s ním zrekonstruovat velké defekty. Třeba velké defekty v oblasti BRC, které dřív se vlastně rekonstruovat nemohly. Dnes tyto defekty řešíme volnými laloky, které jsou na cévní stopce. My zezad můžeme přenést ten lalok na cévní stopce, našít ho kamkoliv v oblasti podkolení a v oblasti surálních tady arterií, že ten lalok si přenesete. Jsou atlasy toho, jak to udělat. Ten pacient jde během 3 týdnů domů, protože se tam čeká jenom na rekanalizaci těch arterií a žil. Tehdy vlastně bylo to na začátku toho vývoje, který trval 100 let plastické chirurgii, aby v rámci toho těch 100 let vyvinula něco takového, jako by byl volný lalok. Tehdy ten začátek těch laloků byl v tom, že ten defekt se zakryl, ale trvalo to dlouho, až půl roku třeba. Protože když si vezmeme ty fáze toho, jak se to provádělo, ty operace, tak já vám to ukážu, jak takový ten namodeluju, jak ten lalok se dělá. Například ten kapesník bude vlastně tkán, která se musela vyřít znovu na břiše. Tady na tom břiše udělali vlastně takovou kožní hadici de facto, s kterou která se musela sešít, aby nebyla na zadní straně, nebyla nějakým způsobem, tam nebyl kontakt s tím tělem. A teďka to mělo 2 stopky, ten lalok. Ty 2 stopky toho laloku, než se to přihojil, ten lalok trvalo 5 týdnů. Po těch dalších 5 týdnech, ten voják se ještě mohl pohybovat po tom špitále, musel dát připojit na nosič. Co asi bylo nosičem pro ten lalok? Ruka. Takže ten chirurg připojil na ruku ten lalok, našil ji a zase se muselo čekat 5 týdnů. Potom, když se byl přihojen ten lalok, tak teprve ten chirurg mohl přenést 2. stopku, kterou zašil, až na ten bérec. Teďka, co se stane? Já se musím předklonit, abych na ten bérec ten lalok mohl dát, že jo. Ale ten voják musel být v kozelci, našili mu tu ruku na koleno, ne našili, buď se to našilo, ale spíše se tam udělal sádrový obvaz, takže byl v kozelci a v tom kozelci potom se ten lalok přenesl na ten bérec, ale nemohl se dát do toho defektu. Proč se nemohl dát do toho defektu? Protože celý ten defekt to vlastně byla zoologická zahrada bakterií. Vemte si, kdy antibiotika byly objeveny. To je dobrý. Až 1928 Fleming objevil, ale začaly se používat až v druhé světové válce na západní frontě a u nás na konci té druhé světové války. Takže vlastně máme první světovou válku jako předantibiotické období. To znamená, ten chirurg si musel být jako vědom tohodle toho, že musí ten lalok dát tak, aby ho nespotřebovaly ty bakterie v tom defektu. Ten defekt musel vyčistit a musel ten lalok dát na zadní stranu bérce, aby byl do v čistém prostředí a pak teprve ho přesunout dolů. Říkalo se tomu
pídělkovitý způsob, protože se tam kousek po kousku takhle ten lalok sunul. Dalších 5 týdnů. Takže celkově to hojení tam trvalo 5,5 roku, někdy i více. Minimum bylo tak 3 měsíce. Proto ten Burian vzal všechny ty vojáky české, které tam byly, dohromady tím transportním vlakem, jak říkala kolegyně, a převezli na ty Hradčanské, do té nemocnice. A tam byla jedna důležitá skutečnost, co jste slyšeli, že byli tam rekonstruováni. Původně se myslelo, že to bude trvat třeba tak 5-10 let, než ty rekonstrukce byly udělány, a byly pak přidány do sociálních služeb. Jenomže to se těm vojákům nelíbilo. Oni chtěli být prostě dál rekonstruováni. Oni tak, jak byli v té rekonstrukci, tak šli demonstrovat v parlamentu. Oni demonstrovali, byl to teda první vlastně taková velká zdravotnická demonstrace, která tak existovala. Parlament to povolil, že byly ty rekonstrukce možná dál pokračovat jiným způsobem, tak jak to tady říkala kolegyně, přesunul se Burian s nima potom do Žitné ulice a dál, ale byl vlastně vyhozen z armády. Že jo? Takže ten vděk, který tady je, tak je vždycky se cyklicky se mění. Takže to jsme si tady vlastně řekli, takový vývoj té plastické chirurgie díky tomu Burianovi, že se zkrátila ohromně ta hospitalizace. Ten vývoj dál pokračoval v těch lalocích, ale ten základ byl udělaný právě v té první světové válce, kde se zrodilo vlastně v rámci toho oddělení v tom Temešváru a počátek i v těch bulharských lazaretech v Sofii, či v tom srbském, kdy už začalo o tom přemýšlet, a uzavřel to vlastně Karfík 1960, když říkal při nějaké příležitosti o Burianovi a po jeho ještě úmrtí, když mluvil tu úmrtní řeč, co můžeme o něm říkat, když vlastně byl sám. On jako sám to vlastně začal a u nás dával všechny ty věci dohromady. Tak to je ohromná právě ta jeho zásluha, že ty techniky a postupy těch operací, dá se říci, dal dohromady. Dneska vlastně toho dále vlastně využíváme a stavíme na tom. Tak to je asi v pár poznámkách řečeno asi k tomu, co jste slyšeli ohledně toho životopisu, abych řekl, jaký to má význam. A má to význam i, protože v medicíně se nic nestrácí, tak nestrácejí se ani ty poznatky třeba z těch balkánských válek. Řekli byste, že jestli to je využitelné dneska, ty poznatky. Sám jsem to zjistil, že ano. V roce 14 jsme měli dávat dohromady na Maltě tábor, který měl pomáhat migrantům z Libie. Dávala dohromady jedna společnost, soubor nemocnic na Maltě. Pozvali si nám tam ještě s kolegou z očního ze Střešovic, aby jsme tam připravili to lékařské zázemí, a bylo tam asi 100-200 těchhletěch poranění v různé stádia, poranění hlavně rukou, o které tam vlastně z mého hlediska šlo, a byly rozhozené po různých špitálech na té Maltě. A teďka tam bylo jako zajímavé to, že ta léčba tam probíhala jenom ale krátkou dobu, protože maltská vláda to celé zrušila, vzhledem k tomu, že se bála přenosu terorismu z Libie na Maltu. Ty poškození po určité stádiu toho léčba byly přesunuty do
Hanoveru a do několika těch center léčebných potom v Itálii. Ale to říkám jenom jako takový reálie, takový prostě popis toho prostředí. Tam bylo jedna věc, že bylo tam asi osm těch postižených, který měli těžká ta střelná poranění a devastující. A já jsem potom s těmi lékaři komunikoval pořád ještě mailem, oni se mě ptali, co dělat, protože ona se tam vytvořila rezistence na antibiotika a u těch tyhle ty nemocní se vůbec nehojili a už nevěděli, co s nima dělat. A právě tak jsem si vzpomněl na to, jak je léčil vlastně Burian v těch balkánských válkách, že tam se to léčilo vlastně tím způsobem, že takové ty otevřené rány, které byly chronické, tak se jednoduchým způsobem potom zaléčovaly tím způsobem, že každý den se měnily jednoduché prostředky, ale ty jednoduché prostředky se právě měnily každý den a to bylo to důležité, protože ty bakterie, oni mají vlastně tu genetickou složku v rámci těch plastid, tam je to vlastně v takovém rotačním kolečku ty geny stočené a oni si je nemohou předávat potom ty geny, když to se mění to prostředí tak často, že na to nemohou zareagovat, protože oni jsou schopní zareagovat třeba předat si ty geny i z mrtvých bakterií. Ale tady to přestalo fungovat, takže po tom, když se začaly tyhle dělat ty jednoduché prostředky měnit každý den, tak po třech týdnech, možná třech, čtyřech týdnech, došlo k tomu, že najednou se to vrátilo do normálních kolejí a mohly se tam některá ta antibiotika použít. Takže vidíte, že ty poznatky třeba, které tam byly náhodně použity, ty, které se vlastně dělaly v těch balkánských válkách, takže se hodily i vlastně při této situaci, jako to bylo v tom roce 14 na té Maltě. To je jenom jako poznámka k tomu, že tedy v medicíně se nic nestrácí a ty zkušenosti třeba před tím stolety se mohou hodit i v současnosti. To je jako těch pár poznámek, které jsem chtěl říci k tomu jeho životopisu. A teďka, jestli se chcete něco zeptat. My to potřebujeme kvůli nahrávce. Tak možná si to rozmyslím. Já jsem se chtěla zeptat, mluvili jste tady hodně o tom, že je Burianovým signaturním zákrokem byl především a hlavně rozštěp patra. Jak to vlastně, jako, jaký byl vlastně jeho přínos k tomu, k tomuhle tomu vývoji této operace, tohohle zákroku? Ty rozštěpy, on je nejen zdokonal tu operativu, protože ona se už dělala předtím, kolem roku toho, když už asistoval na té Kukulově klinice, tak tam ta úspěšnost nebyla špatná, ale on, když to hodnotil kolem 30. let, tak vlastně říkal, že ty techniky, které se používali tehdy, se nedají srovnávat už s těmi 30. lety, protože tam jednak byly, v čem se to zlepšilo, jednak v přístupu anesteziologickém, protože anestezii tam tehdy dával kolega nějaký, jako to nebylo to prostě, trvalo to dlouho, ta asistence tam na tom byla strašně špatně, protože byla vlastně někdy říkalo se, že i pod stolem musela pomáhat prostě a bylo to velice, velice složité. Z hlediska těch dětí nefungovala spolupráce v ostatních oborů. Dneska vlastně, a to je vlastně to dílo toho Buriana, on udělal tu mezioborovou spolupráci, že tam po... Nejdříve se stará vlastně o toho
poškozeného pediatr, potom navazuje na to ten chirurg, pak přebírá foniatr, pak dál navazuje na to stomatolog, který ho léčí do, vlastně nejen po té operaci, ale de facto celý život, ale ten hlavní je období je vrůstový zrychlení, kdy rostou ty kosti, roste to patro, teďka jsou tam problémy se zuby, které musí on upravit, musí tam jít nejen jako ten záchovný přístup být toho stomatologa, ale i ještě protetické léčení a kolikrát je potřeba zavřít píštěle, které jsou okolo 12 let, potom se tam objevují, zavřít ty defekty a tam právě všade hraje roli velice ta stomatologická péče ve spolupráci právě s tím plastickým chirurgem. Takže v podstatě ten pacient de facto, když se tak veme, tak je v neustále dispenzarizaci a péči toho týmu, který tvoří asi 12 lidí. A to tam předtím nebylo, tam se odoperoval a odoperovali se třeba na začátku toho minulého století ty děti, ne jako děti, ale jako dospělí třeba se to řešilo. Dneska se to řeší tak v rozvojových státech. Když to u nás prostě od té doby se začal vyvíjet systém, v kterém období se to bude řešit. Takže když si vezmeme rozštěp rtu, tak který se řešil třeba dříve v období 4 let, tak postupně došlo ke změně, že se řešil ve 3, ve 7 měsících, dneska se už řeší první týden po porodu. Takže to je pořád ale vývoj toho Burianovy vlastní školy. On to převedl ještě jinam, protože chtěl preventivně působit, takže v té laboratoři vytvářel systém, aby preventivně se působilo, zabránilo tomu vzniku. Pochopitelně, že řadu věcí nemohlo se v té době té jeho laboratoře kolem roku 60-65 vědět, takže měli tam řadu neúspěchů, než protože ta genetika ještě nebyla rozvinutá a vlastně i ta nevěděli, že vitamíny mohou být někdy i teratogeny, jako vitamin A, že jo, třeba. To tehdy se vlastně ještě nevědělo. Tak jestli nejsou žádné dotazy a nechcete nic dodat, tak tu přednášku ukončíme. Nebo ještě máte co říct? Ne, tak. Ne. Vím, že to má trvat hodinu a 3/4, nebo je to maximum časové, takže... Jestli tak bylo v těch pozicích na tu 3/4 určitě, hodinu, jo. A pak mm-hmm. případně ten volný program, volná diskuze, že jsme s tím tak počítali. Dobře, takže jestli nejsou žádné otázky, tak poděkujeme za přednášku. A my děkujeme za pozornost. Jinak je pak tady možné ještě po budově se podívat v přízemí a v prvním patře jsou nějaké výstavy, takže určitě jste zváni to tady projít.